Tomáši, my jsme normálně zjistili, že ty jsi snad první Brňák, který se na veřejnosti fotil se Spartanem. A s kým to bylo? Máme na tebe kompro, samozřejmě. Ano. Ano, ano, znám ho. No, velmi dobře, ano. Co nám k tomu prozradíš? Tak to jsme hráli takovou sketch v talk show, jsem pozval Martina, protože Martin je vážný hokejista, na rozdíl ode mě, a my jsme hráli, kdyby se dělala Roma a Julie, jako, že by to klidně mohla být ne Capuleti a Montekové, ale Sparta versus Kometa. A kdo byl kdo? No tak já jsem v Brno, že jo? Jo takhle, to už si nepamatuju. Ty jsi Romeo? To se přiznám, že si nepamatuju. To už je, ono už je to nějakých jako 15 let skoro, ale chtěl jsem teda, můžu říct tu historku teda ze Spartou? Tak teda. Pojď. No. Krátkou. To je zajímavé, to se bude Spartanům líbit ta historka. A přijela Sparta do Brna na ligu a mě tam pozvali, abych hodil čestný buly. Jo, takže tam uvedli, že z Prahy přijel rodák, jako Tomáš Matana, hodil jsem buly, hrál se hokej, teď nevím přesně, kolik to dopadlo, je to rekordní prohra, Sparta vyhrála nějakých 10-1 nebo 11-1, úplně tu, opravdu se tam křičelo, jsem slyšel jednou v životě, tohle není Kometa, a já jsem říkal tomu kamarádovi, hele, já musím někam jako na periferii města, jo, poněvadž to budou mít spojený se mnou, že jsem hodil buly, tak jsme jeli na kraj, úplně jsme jeli někam do sídliště na pivo. Já otevřu dveře do té hospody, tam se na mě otočili a zaznělo, ty jsi to zas dneska hodil. Ono to totiž bylo v televizi, ten přenos, takže to viděli úplně všichni. To tvoje chyba, já jsem asi 4 nebo 5 let nebyl na hokej. To jako... Po té době to asi nebochal. A v životě tom buli házet nebudu, poněvadž jak tam v podstatě se dědí permanentka, tam chodí dokola furt ti stejní. To by mě to, těch 7 tisíc lidí už by mě nepustilo tam znovu. Škoda, my tam v neděli jedem. No, jsme to mohli domluvit. Ať vám to tam hodí nejdar. Mohli jsme to domluvit. No, jak se tam hraje jako soupeř, ještě jako Sparta, nenáviděná Sparta, když přijede do Brna? Jako mě osobně na ledě to nevadí, no, ale ty diváci jsou tam jako blázni, že tam třeba naši fotografové jsou za plexy, jdou fotit 3 fotky, že jo, za třetinu a jsou zlitý pivem celý, takže tam je to takový... A je to opravdu od těch Brňáků, není to od nich samotných? No, je to od těch Brňáků. Je to od těch Brňáků, jo.